aeronáku, na které jsme trénovali celý školní rok. Vážně? To snad ne. Vánoce za dveřma, babičky, děti natěšení. A teď nic nebude? To je teda smutná písnička. Mami, mami, a cože je to za těma dveřma? To se jenom tady říká, Madlenko, že Vánoce jsou za dveřma. Jakože už brzo budou. Ale co je za těma dveřma, to nevím. To je napitel, že už nám to zase zrušili. To je jako když pospícháš na metro a zavřou ti dveře těsně před nosem. No, tak se zase všechno zavírá. Lockdown je na spadnutí. Sorry, I don't really understand what's going on. What is behind the door? What's closed? Celá země bude možná brzo zavřená. Ale co je za těmi dveřmi? To nevíme. Vánoce jsou za těma dveřmi. Pojďte se tam Thank you.
Thank you.
No, chtěl jsem počítat ovce. A kolik jich máš? No, žádná tu není. Dobrá. Hrajte s ním.
Ale prosím tě, jaká pak panenka? Svatý Josef v Nazaretě štípal dříví v zimě v létě a panenka Maria za jinýma chodila. Neměl vlasů na kokosu a pořád mu teklo z nosu. V manželství byl chudinka, cucal krátký viržinka. Tak se vřel celý den boží, pak spočinul na rohoži. A Maria matička lehla vedle tatíčka. A když bylo o půlnoci, Josef k Marii se točí, povídá jí Marinko, zašpásujem malinko. Hop, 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 hop.